Pohádek vám přináší jedinečnou kolekci 60 nejlepších večerníčků. Nový díl vychází každou sobotu v síti BNS za koncovou cenu 49 Kč. Představujeme vám následující 3 DVD. DVD Krtkova dobrodružství 4 je dalším pokračováním oblíbených večerníčků Zdeňka Nynery. Krtkova dobrodružství 4 je v prodeji od 14. března. Na půvabném 90-minutovém DVD Krtkova dobrodružství 4 uvidíte příběhy Krtek a Sněhulák, Krtek a Maminka, Krtek a Myška a mnoho. Hej, plavčíci, vstávat! Dvouhodinové DVD Jája a Pája překrásně namluvil František Filipovský. DVD je v prodeji od 28. března. Sestřičky vločky mají bál. To je něco, o čím přímo pro radost. Udělejte dětem radost a kupte jim DVD s příběhy, jak Křemílek a Vochomurka seděli na vajíčkách, jak obrovy udělali píšťalku, jak vystřelili z kanonu a dalšími. O ničem nepřemýšlejte a jděte do sítě PNS. I vy máte nyní jedinečnou příležitost sesbírat pro své děti kolekci 60 nejlepších večerníčků. Na nic nečekejte, hledejte svoje oblíbené pohádky s obrázky a naplňte těmito kouzelnými příběhy rodinnou pokladnici pohádek.